A co je nového? No, potom co se nás u Amazonek opustila, jsme se vydali zachránit vojína Rava. Čekala. Vojína Rava. Rájena. Jak to, že se vrátí? Jak to, že se vrátila? V Číně kluje legenda, že duše bojovníků mají každých 27 let právo. Náhoda. Odvolat se k pocitnímu soudu, které musí vysvětlit. Po 27 let udělej pauzu. Jak to, že se vrátila? V Číně kluje legenda, že duše Ne. A takže pokud pauzu měla dobré důvody. Mohla se vrátit. A chce zničit celou Čínu. A pak i celý svět? I Amfipolis. I Potedeu. I Řím. Evo, ty jistě víš, jak se tomu dá předejít. Ano. To je svý smlát. Lauma. Ach, moje přítelkyně. A učitelko. Přesně opačně, moje učitelko. Lauma. Ach, moje učitelko. Vím, kde je ukryta ta ruka, Xeno, kterou potřebujete. Ale nejdřív pojď. Musíš se připravit na svůj boj. A já už si dlouho s nikým nehrála. Au! A tak se Eliho ruka dostala do Číny. Tak to je dobrý. O, Kaosy, ty pracuješ jako číšnice? A tak se Eliho ruka dostala do Číny. Tak to je dobrý. O, Kaosin, ty pracuješ jako číšnice? Prosím? Říkám ano, že pracuju tady už docela dlouho. Co se přeje? Dobrá, tak ráda bych si dala ty typické čínské nudle. Nemáme. A co takhle kuře? Nemáme. Nebo špíš? Nemáme. Aha, a co teda vlastně máte? Rýži. No, ale já bych radši... Tak, kde a jak bych měla začít rozsévat lásku? Nejste vy ten posel? Eliho posel. Och, a jistě. Kde a jak bych měla začít rozsévat lásku? Nejste vy ten posel, Eliho posel. Ach jistě. Ale co Gabriela? Ta není o moc lepší než Eva. Tentokrát vysvětlujte. Gabriel. Hodná strážkyně. Teď je nejvyšší čas je pátrat po oslu. Pojďme. Ne, já jsem z Potedy. Jsem to. Ne, já jsem z Potedy. Jsem to. Ona má takový... Ne, já jsem z Potedy. Jsem to, abych našla princeznu bojovnici. Podívejme, koho pak co tu máme. Samotnou Livii. Já nejsem Livie, A podívejme, koho to tu máme. Samotnou Livii. Já nejsem Livie, bezejmenný po starší muži. Kolikrát ještě budu říkat? Nyní jsem... Eva, Eliho posel. A lásko přináší má lásko. No, jeden způsob by to bylo.
Bohem, Xeno. S Bohem. Musíme vyrazit. Rychle. Xena, a ty její pomocní. Do háje. Já jsem nervózní. Xena a ty její pomocnice se o tobě už dozvěděli. Myslíš, že to nevím? Doufám, že jste na ně připraveni. To. Měla byste mi říct, kam se mám... Akce! Běžte! On malý nepapá. Ne. Má po noze. Ráda bych pomohla, matko. Ustup stranou se. Jaká matka, taková dcera. Ráda bych pomohla, matko. Ustup stranou, dcero. Aha, pamatuji si, nejsi moc... Mě zachraň, ne to nabarvenou zrsku. Matko. Matko. Se jako rovnou natáče. Pokračuj, jak se tě zmíří. Ale počká, takhle jsem to teda nezamýšlel. Vypadá to, že jsou neprůstřelní. Promiň. Ty mě zakrýváš, ty vole. Rozluč se s přítelkyní, Xeno. Ne! Uf, tak konečně po pár měsících do p***ne. Bácně. Ty fanoušci si snad nedovedou představit, jak je těžké napsat novou epizodu po 3 letech od zrušení seriálu. Kdy nám dáš novou epizodu? Robe. Tak to je ona. O Argo, kobylko moje. Já to čekala toho. Máš pravdu, abychom to stihli do Číny, musíme se pospíšit. To je smrad. Neměla jsem jí dávat tolik toho sena. Xeno, počkej! To je smrad. Neměla jsem jí dávat tolik toho sena. Xeno, počkej! To je smrad. Neměla jsem jí dávat tolik toho sena. Xeno, počkej!